Takže vás zdravím tady u dalšího Let's Play ze hry Minecraft 1.16.5. Dneska má být update, novej update konečně 1.17. Vy teda toto videjko uvidíte později, takže 1.17 už jakoby vyjde nebo vyšla. Takže příští díl by měl být Let's Play ze hry Minecraft 1.17, takže doufám, že teda vyjde. Přátelé, já tuto mapu budu stahovat, protože už jsme tady nějakým způsobem vybudovali úplně všechno a já jsem vám to teda chtěl ukázat vůbec celkově, takže vám to dneska ukážu. Tento svět jsme vybudovali s panem Marvenem, přátelé. Marven to tady vybudoval docela dost baráků a docela se mu to povedlo, takže vám to chci dneska ukázat. Tady je prostě naše městečko, tady máme, jo, tady je sazeníčka, zrovna si tady teďkom vyberu sazeníčku, protože se nám to nějakým stem hodí. No, nicméně, přátelé, já... Jak vidíte, tak už to tady opravdu je všechno postavené. Už tady není co dál dělat a proto stahuju tuto mapu. Já se tady nažeru, protože abyste viděli dál. Tento most byl postavený samozřejmě, proto abyste viděli další věc, co jsem tady já u sebe vybudoval. No, tento, jak říkám, tato mapa bude stažena, bohužel je to z 1.16.5, bohužel teď bude update, který jsem chtěl zupdatovat tento svět a doufám, že bude na tom líp než na tomhletom světě. No nic, méně tamhle mám svůj baráček, který jsem si vybudoval samozřejmě, ne v kreativu, nechci říkat, že jsem to vybudoval v kreativu, což vůbec jsem nevybudoval v kreativu. A no, a jdeme dál a jdu vám ukázat, co jsem tady vlastně, co tady mám. No, tady mám ty knížky, které jdou enchantit, samozřejmě tady mám další truhly, které se hodí, další sklad, který je pěkný, který jsem si tady udělal, nicméně. A tady ještě mám obchodníky, který se hodí, absolutně se hodí, i když já vůbec celkově to nepotřebuju. A jak vidíte, tak nečítuju, kdo minule řekl, že já čítuju, proč čítuju, nečítuju, takže jsem to zupdatoval, abyste viděli, že vůbec celkově nečítuju. Nicméně, jak říkám, tato mapa bude stažená, takže bude nová mapa v 1.17. Doufám, že tento server bude na 1.17, abych to tady mohl vůbec celkově prezentovat. No, tady jsem ještě nic moc nedostavil, bohužel nebyl čas na to stavění, takže tady nic asi nebude, nebudu tady přistavovávat nic, protože, jak říkám, bude update na 1.17, ale, jak říkám, chtěl jsem udělat let's play tady, protože, abyste viděli, to město je úplně naprosto úžasný, krásný, i když mohlo být i lepší než to, co máme, ale, jak říkám, dneska vyjde nová verze, takže budem tam spíš stavět, takže tam uvidíte nově zabudovaný všechno, takže to chci vám takhle nějaké s tím ukázat, že tady máme i koníčky, koníčka mám tady samozřejmě krásného koně černého, který se mi líbí, mám tady svoji, máme tady vlastní stáj a to je vše, co jsem chtěl tady vám ukázat z tohoto let's playe. No, čínská budova. A tamhle taky čínská budova, kterou Marvin stavěl. Mimochodem, musím ho pochválit, že to postavil fakt pěkně. Takže tohle je vše.
z Let's Play Minecraftu a budu se těšit na další Let's Play. Samozřejmě už bych měl konečně něco stavět, protože to je hrozný. Já vždycky, když udělám Let's Play, tak vždycky ke konci toho Let's Play ze hry Minecraft, takže bohužel je to tak, ale tato mapa se bude stahovat a bude pryč a půjdeme na novou mapu, přátelé, protože už tam má být hromosvody, mají tam prostě něco přibýt dalšího, já nevím, co tam přibude dalšího, ale, jak říkám, strašně se mi to líbí, tento svět byl krásný, hrálo se mi na něm dobře, takže tento svět už neuvidím a uvidíme u dalšího Let's Play se. Zatím ahoj.